Po recenzi A52 mi nejvíc lidí psalo o tom, jestli si vybrat A52, A52 5G nebo A72, které se představily ve stejný čas. No a protože jsou si všechny tři telefony extrémně podobné, vysvětlím vám ty jemné rozdíly, že nakonec by vám mělo být všem jasné, který z nich si vybrat. Berte tedy dnešní video jako kombinaci recenze na A72, to je ten modrý telefon, a aktualizaci recenze A52, ultimátní průvodce ve všech třech telefonech a také rádce, jestli upgradeovat z předchozích telefonů A50 a A70 řady. Tak jdeme na to! Začnu tradičně konstrukcí a zpracováním a tady je samozřejmě jeden z největších rozdílů mezi všemi třemi telefony. Fyzické rozměry a s tím spojená váha, která vychází primárně z toho, pro koho jsou telefony určené. Pokud používáte mobil často, jste zvyklí na velké obrazovky a preferujete čím větší, tím lepší, asi šáhnete po A72 s 203 gramy a 6,7 palcovým displejem. Naopak, jak A52, tak A52 5G mají 6,5 palcový displej, který lze považovat za takovou dnešní průměrnou velikost. Předpokládám, že asi není třeba zdůrazňovat, že všechno sedí, nic nevrže a tak dále, a tak když se podíváme i na loňskou řadu, pokud uvažujete o přechodu z ní, největším rozdílem v konstrukci jsou záda. Dvě generace nám Samsung tvrdil, že je super mít záda z materiálu Glastic, že si to údajně bere to nejlepší z plastu a skla, no ale ve skutečnosti je to asi jako když si koupíte třeba linoleum s potiskem dřevěné podlahy. Dřevěná podlaha z toho, předpokládám, samozřejmě nikdy nebude. Hodně tedy kvituju, že Samsung letos po vzoru legendárních Nokia Lumia u všech třech telefonů přiznal plastové provedení bez různých fancy featurek, no a k tradiční černé a bílé přidává ještě pár pastelových variant. Snad jediná škoda, že když už je řada A50 nejprodávanějším Android telefonem na světě, nebyl Samsung tak odvážný, aby se pustil do daleko víc barevných kombinací, jako má třeba loňský S20 FE. Ta meruňková barva, ta byla prostě úžasná. Druhou pochvalu si Samsung u mě u všech třech modelů proti svým předchůdcům vysloužil za to, že sladil designovou linku fotoaparátů Ačkových modelů a Skových. Oproti ním jsou samozřejmě foťáky slabší, ale zase nemusí tím pádem tolik vystupovat z těla jako u S21 Ultra, no a vy aspoň máte takový ten pocit designové příslušnosti k nejvyšší řadě. Musím uznat, že už od A51 je vidět, že Samsung si dává na designové lince všech nových modelů záležet, no a když mezi jednotlivými produkty najdete sjednocující prvky, najednou z celého portfolia po stránce komunikace máte daleko lepší dojem. No a prosím vás, kdyby se na tomhle místě náhodou někdo ptal, že to až moc chválím, ne, fakt jsem za tohle video nedostala ani korunu. Prostě jenom mě se to po designové stránce a komunikace té značky fakt líbí. Druhý největší rozdíl je v displejích. A52 mají obě shodně 6,5 palcový displej, jen u klasické verze dostanete 90 Hz ovládací frekvenci, zatímco u 5G rovnou 120 Hz. A72 nabízí totožný displej s klasickou A52 jen v 6,7 palcový variantě, ovšem bohužel A72 5G u nás není k dispozici, no tak se musíte spolehnout jen na těch 90 Hz. Pokud je zde navíc někdo, kdo neví, co je ovládací frekvence a tyhle ty house numera mu nic neříkají, jde čistě jenom o to, kolikrát za jednu sekundu se obnoví obraz a samozřejmě čím vyšší číslo, tím je obraz plynulejší třeba při jakékoliv scrollování a tak dále. Ze standardního čísla 60 u většiny starších telefonů na 90 nebo 120 si tak asi každý dokáže představit ten rozdíl. Druhou věcí, která se mezigeneračně zlepšila, je o 30% vyšší jas na sluníčku. Abych ale jenom nechválil, na všech třech telefonech je až nezvykle nízko umístěna čtečka otisků prstů, což není úplně tak pohodlné a k nejrychlejším tak bych ji tak úplně nezařadil. Na druhou stranu je alespoň spolehlivá. Až se tedy budete rozhodovat, který z telefonů zvolit, víceméně je to hodně na vás. Asi budete volit mezi 120 Hz frekvencí u A52 5G, anebo zase větším displejem u A72. Důležité je ještě zmínit, že samozřejmě čím větší displej, tím více logicky spotřebovává baterie. A52 bez problému vydrží 1,5 dne nabitá se 4,5 tisícovou baterkou. A52 5G má stejnou baterku, ovšem vydrží kvůli vyšší frekvenci o trošičku míň a samozřejmě kvůli taky podpoře
5G. Samozřejmě počítač je zhruba tak o 15% menší výdrž. Pořád jsem ale neměl problém vydržet tím pádem ani jeden celý den. Samsung A72 oproti oběma nabízí 5000 baterku, ale zase větší displej. I tak se ale dostanete při troše štěstí k dvoudenní výdrži na jedno nabití. Rozdíl je pak u nabíječek. Zatímco všechny tři telefony podporují 25 W drátově, u A52 dostanete v balení pouze 15 W nabíječku, zatímco u A72 plnohodnotnou 25 W. Bezdrátové nabíjení pak neumí žádný z nich. Hardware byl jedna asi z nejvyčítanějších vlastností u loňských A51. Přece jenom na svou dobu už Exynos 9611 nepředváděl úplně tolik parády, no a oproti tomu je nově Snapdragon 720G opravdové pohlazení na duši. Nicméně se neubráním faktu, že takový procesor měl do A51 dorazit už v loni, no a letos měl Samsung sadit na něco zase lepšího. Nicméně, letos je to konečně relativně dostačující. Kde už je procesor ovšem podprůměr vzhledem ke své ceně, je A72, která stojí 12 000 korun a tím pádem chtít o 3 000 navíc oproti A52 se stejným procesorem je už tak trošičku na pováženou. Nejlepší variantou je samozřejmě potom A52 5G. Ta vsadila na svěžnější Snapdragon 750G za cenu 11 000, který třeba oproti loňské A51 přidává ve výkonu nějakých zhruba 80%. Tak či tak je ale třeba potřeba zdůraznit, že v základním nastavení všechny tři telefony běží opravdu svěžně, nikde se nic nezasekává, no a na nadstavbě One UI 3.1 je prostě radost pracovat. Samozřejmě je také otázkou, kolik dat do telefonu dáte, jestli to tak bude i za pár let, protože Samsung nově prodlužuje i softwarovou podporu a tak jako jeden z mála výrobců slibuje 3 plus 1 let podpory a tím pádem se předpokládá, že s telefonem asi vydržíte fungovat o trošičku delší dobu. To znamená, kromě předinstalovaného Androidu 11, byste se měli dočkat ještě Androidu 14 a dalšího jednoho roku navíc bezpečnostní záplat. Dočkáte se, ale bohužel také opravdu tuny balastů a zdvojených aplikací, které fakt nepotřebujete. V tomhle tom ohledu si Samsung může směle podat ruku se Xiaomi, i když tam je to ještě o trošičku horší, že k tradičním předinstalovaným aplikacím si přidejí ještě různé pokutné aplikace se shady reklamu. Pokud ovšem žijete uvězněni v ekosystému Samsungu, tak potom předpokládám, že na takový ty dva e-mailové klienty, dva prohlížeče a tak dále jste stejně zvyklí. No a u všech třech telefonů to najdete prostě úplně shodně. Z dalších hardwareových vlastností pak mezigeneračně přibyly celkem slušně hrající strojrepráky a hlavně voděodolnost IP67, která se vrací do Ačkové třídy snad asi po 4 letech. U fotoaparátu si jsou všechny tři telefony podobné jako vejce vejci, pouze s jedním rozdílem, a to že do A72, kromě hlavního 64 megapixelového senzoru a 12 megapixelového širokoúhlého objektivu alias pro někoho zvaného jako Shiro, 5 megapixelového makra a 5 megapixel pro rozostření pozadí přibyl ještě 8 megapixelový teleobjektiv. Foťáky, které jsem probíral v recenzi A52, tedy jenom rychle shrnu, vypíchnu nejdůležitější vlastnosti, řeknu vám, co se změnilo za poslední aktualizaci, no a budu se zaobírat primárně teleobjektivem. Takže, kdo má zájem o detailní rozbor, tak se mrkněte potom ještě na tu recenzi A52. Hlavní rozdíl oproti předchozím generacím je přidání optické stabilizace do hlavního foťáku, což pomáhá nejen při videu, ale i při focení za horších světelných podmínek. Tím pádem oproti A51 a A71 dokáže telefon protáhnout tu dobu expozice a vy pak získáte prosvětlenější a ostřejší snímky. V recenzi A52 jsem si stěžoval na nekonzistentnost hlavního a širokoúhlého objektivu, no a je vidět, že tento neduch už Samsung opravil a najednou ze všech objektivů lezou stejně barevné a stejně vyvážené fotky. Teď tedy k tomu teleobjektivu, který papírově vypadá, že si jej Samsung vypůjčil z odlehčeného S20 FE. Podle všeho jde dokonce o ten stejný senzor, ovšem pravděpodobně se výrazně zhoršila použitá optika. Pokud totiž porovnáte fotky z S20 FE a A72, potom zjistíte, že u FEčka jsou fotky daleko ostřejší a mají daleko víc detailů. Dokonce občas se mi zdálo, že i digitální výřez A52 vypadá líp než ten plnohodnotný v A72. No a jestli byste chtěli brát A72 jenom kvůli teleobjektivu navíc,
tak určitě vám garantuju, že za to nestojí. Asi jste poznali, že všechny tři telefony, když já mám jenom dvě ruce, proto držím dva, jsou si dost podobné a tak přichází na řadu můj verdikt. Pokud se budeme bavit o základních variantách, dáte za A52 momentálně 9000 korun, za A52 5G 11 000, no a za A72 12 000 korun. Když se budete mezi těmito třemi telefony rozhodovat jenom na základě velikosti displeje, je A72 logicky nejlepší variantou. Nicméně ze všech třech telefonů vám ji doporučuji absolutně nejmíň. Pokud už hodláte utratit 12 000 korun za A72, dostanete opravdu výbavu A52 jen s o 0,2 palcovým větším displejem, 25W nabíječku v balení a teleobjektivem, který plnohodnotně ovšem nahradí digitální výřez A52. Tady bych asi nejvíc doporučil k těm 12 tisícům přidat ještě dvojku. No za 14 tisíc máte teď Galaxy S20 FE s daleko rychlejším procesorem, daleko lepšími foťáky z dospělých S20. Dostanete 120 Hz displej, bezdrátový nabíjení, lepší voděodolnost, repráky vytuněné od AKG, Wi-Fi 6 a tak dále. Zkrátka jenom za ty 2000 navíc opravdu tunu muziky a na A72 tím pádem logicky zapomeňte. Tak a finální souboj se tím pádem odehrává mezi A52 a její 5G variantu. Alfa a Omega v tomto případě hraje fakt, jak moc chcete využít 5G sítě, na jak dlouho plánujete telefon využívat. Jestli měníte telefon každý rok a netrváte na 5G, potom úplně v pohodě na 5G zapomeňte. Jestli ovšem hodláte nový mobil využít plnou jeho softwarovou životnost, mám na mysli jeho 3+1 let podpory, pak určitě berte 5G variantu. Nejde ani tak o samotné 5G, už LTE je dnes v telefonech naprosto dostačující, ale spíš o to, že samozřejmě s dalšími aktualizacemi a daty se telefony v průběhu své životnosti zpomalují, no a čím rychlejší procesor od startu máte, tím svižnější mobil třeba za 2 roky bude. No z pohledu konkurence se oproti A52 nabízí asi nejvíc Xiaomi Mi 10T Lite se stejným procesorem, ovšem tady je asi pro spoustu lidí brzda IPS-kový displej. Druhý konkurent je Redmi Note 10 Pro, které je teď v akci Mi Fan Festivalu o 20% levnější za 7000, no a momentálně se vyplatí určitě víc, no ale jakmile se vrátí na původní cenovku 8000, já bych si je radši připlatil 1000 za A52. Dostanete totiž daleko lepší foťáky, o trochu lepší displej, i když papírově to vypadá stejně, o to není jen o těch 120 Hz, voděodolnost, lepší nadstavbu a o rok delší podporu. A kdo by to byl býval řekl, že já jednou budu doporučovat víc Samsung než Xiaomi. Tak jo, kdyby vás napadl ještě nějaký konkurent, který samozřejmě stojí za zmínku, tak určitě napište. Nezapomeňte dát taky odběr tomuhle kanálu, jestli nechcete o žádné další video přijít. No a já se těším, že se zase uvidíme příště. Tak se mějte krásně a čau u dalšího videa.